Zdravím, dámy a pánové, já jsem Medojet a tohle je základní balík pro Priesta. Jak můžete vidět tady na manový křivce, tak je to obsahuje nějaký solidní early game, mid game, ale i celkem slušný late game, takže dokupy vlastně takový all time balík. Za jeden krystal tady máme Holy Smite, který dá 2 damage do miniona nebo oponenta. Dobrý removal. Za další karta za jeden krystal je Power Ward Shield plus 2 health a card draw. Hodně dobrý, takže si líznete kartu, minion dostane plus 2 health, že jo? Třeba takový Sengen Shieldmaster je s tím absolutní bestie. Potom je tady Northshire Cleric, jeden z nejlepších jednokrystalových minionů. Když healnete vlastního miniona, líznete si kartu, super, má k tomu cenu něco říkat, nemá, je to prostě awesome, chcete to. Za 2 krystaly je tady Shadow Ward Pain. Zničí miniona s útokem 3 a míň. Skvělý proti všem těm 2, 5, 2, 4 nebo i 2, 7 minionům, který stojí celkem dost krystalů. A blbě se jich zbavuje. Acidic Swampus jako vždy. Naše stálice tady v těchto těch basic balících. 3 dvojka za 2 many zničí oponentovu weapon, když přijde, nebo zbraň teda, když přijde do hry. Prostě dobrý. Potom Blood Fen Raptor, solidní karta za 2 krystaly, 3-2 minion, nic zvláštního na něm není. Novice Engineer, protože my potřebujeme víc early gameu a navíc potřebujeme lízat kartičky pořád. Pak tady máme Shadow War Dead, za 3 krystaly zničí miniona, který má útok 5 a víc. Skvělý do late gameu proti věcem jako je tady Ogre nebo Stormwind Champion. Případně, pokud proti vám nastoupí nějaká 4-12 legendární dračí bestie, tak stačí vzít tady Shattered Klerika, udělat z ní 5-13 bestie a jenom si ji lehce zabít tadyhle s Shadow War Deathem. Takže dobrá synergie mezi tady těma dvěma kartama. Shattered Sun Cleric, opět karta v stálice v každém balíku. Už jsme o ní mluvili, plus jedna k přátelskému minionovi za 3-3 dvojka, takže v podstatě za 3-4 trojka, super. Navíc je tu Chillwind, teda dál je tu Chillwind Yeti, za 4 krystaly 4-5. Silnej minion, hodně silnej minion, skvělej minion. Dál tady máme Nomish Inventra, za 4-2-4 a Cardro. Potřebujeme lízat karty, takže tady Sengen Shieldmaster za 4-3-5 taunt. Dobrý, hodně silný. Trošku blbý je, že se ho dá zbavit pomocí Shadow Ward Painu, ale tak snad nebudem hrát proti jinému Priestovi. Pak tady máme za 5 Holy Novu, aby jsme si taky užili nějaký plošný ničení. Což je plošňák, který dá za 2 všem nepřátelským minionům i nepřátelskému hrdinovi a vyléčí 2 životy všem přátelským minionům i vám. Takže za 5 zemí, paráda. Potom je tady nějaký late game v podobě Boulder Fist Ogra, což je za 6-6-7, prostě a jednoduše silný minion, Silence mu nic nedělá, hodně dobrý. Potom Stormwind Champion za 7-6-6, ale všichni vaši ostatní minioni mají +1/+1, což vzhledem k vaší schopnosti healovat je a udržet je tak ve hře o dost díl, nemusí být vůbec špatný. Na závěr je tady Priestova specialitka a to je Mind Control, což prostě vezme vašemu oponentovi jednoho miniona a dá vám ho na stůl, nic velkýho. Můžete s tím krást všechny ty legendárky, co nemáte zatím, abyste si je mohli taky na chvilku užít. A to je, myslím, dost velká sranda. Teď, když jsme se podívali na decklist, tak je čas si konečně zahrát. Takže, s tímhle balíkem mám teď zrovna winrate 3-1, mám pocit, jo, 3-1. A ta jedna prohra byla fakt jenom o tom, že mi nic nechodilo. Hele, Hunter. Jo. Tohle si můžeme nechat, tohle nepotřebujeme a Shattered Sun Klerika. Zkusíme něco lepšího.
Tak asi lepší. Rozezvoníme zvony. Přivítáme tady. Musím říct, že jsem ještě ani jednou nehrál druhej s tímhle balíkem. A stejně docela vyhrávám. Ježišmarja, to bude Raptor. Buzzard? Není problém. Buzzarda se chceme zbavit hned, protože nechceme, aby si lízal karty. Je chyba hrát Buzzarda v prvním kole s coinem, prostě je to blbost, že jo? Další Buzzard. Tak to je na hovno, když máme tady dalšího Buzzarda, no, co se dá dělat? Tak si zahrajeme vlastní debilní kartu, která sere lidi. Normálně bych Norchair Klerika takhle hrát neměl, protože prostě je to hloupé. Většinou by se měl hrát tak, že ho zahrajete, když už je ve hře nějaký zraněný minion a rovnou toho miniona vyléčíte, takže máte jistou aspoň jednu kartu. Ale on se nám tady tradene s tím Buzzardem. No, vydá, tak... Tak ne? Dobře, dobře. Tak to bylo hloupé, pokud to není Flame Trap, ale vlastně Flame Trap takhle nefunguje. Funguje. Snake Trap. Oh shit, to je card draw, to. No, on si teď nalíže tři karty. No, já musím zabít Timberwolfa. A bohužel, abych si opravdu rád healnul toho klerika a dostal kartu, ale já musím zahrát taunt, aby mi ho v příštím kole nezabil, to bude podle mě chytřejší. Má teď plnou ruku jak blázen, protože já jsem idiot a vůbec mě nenapadlo, že by mohl mít Snake Trap. Hunter Smark. Ach jo. Dobrý no. Potřebuji holinovu, jinak jsem... No, už jsou stejně skoro mrtvý, takže... Vlastně... Je ty... No, snad se z toho dokážeme ještě nějak vyhrabat, no. I když má teda víc životů. No, já mám asi lepší board, ale... To zase nic moc neznamená. Může zabít, tohle může taky zabít, ne, jestli půjde do mě, tak to není zlý, ale je to další Snake Trap. Mně fakt nenapadlo, že by tohle zrovna měl, jednak se to moc nehraje. Z celkem jasných důvodů. Je to snipe, dobrý, to mi nějak moc nevadí, když jsem mohl zahrát tato inženýra. Každopádně lepší, když to padne na něj, než na Stormwind Championa nebo něco takového. Ať to není Misha, do prdele, jasně, že to je Misha, že jo. Promilu se nám srovnávají karty, aspoň něco. Ježišmarja. No, tohle to je naštěstí docela v pohodě. Protože máme holinovu. Teď můžeme zabít jeho. A dostat našeho Yetiho z tady, aby nám ho nezabil prostě. Ten člověk má slušný karty. Snad ani jedna základní karta zatím. Nebo teda jo, Buzzard no. Timberwolf, dobře. Dvě základní karty, co hraje každý Hunter, takže to není zase nějak nic velkýho. Hodil by se nám Shieldmaster. My se musíme začít asi healovat. Trošku.
protože naše životy se posunou nepříjemně nízko a pořád nemáme tón, za který jsme se mohli schovat. Nicméně na 8 manách se můžeme v pohodě healnout, zahrát. Oh. To je lákavé, až moc lákavé. On to hnedka zabije. Takže já na to kašlu. Zabiju ten větší damage, že jo, je tím. A ho ještě předtím healu. A jestli chce, může do něj směle poslat tady hlenc. Jak se jmenuje? Sun Fury Protectra. Dobrý. Takže... karet máme stejně. Jo. Ne. Pane bože, začínám být nepříjemně nízko na životech. Mind control. Zabiju ho. Zabiju ho. Dostanu kartu, za kterou dostanu další kartu. A teď si dám ještě jednu kartu. Dobře, no, teď můžu říct, že jsme v dobrý pozici. Ona do nás střílí jak chce, my se můžeme každý kolo healovat. Multishot, prosím, ne, o bože! Takovou smůlu můžu mít jenom já. No dobře, ne jenom já. Neva? My jsme v pohodě, absolutně v klidu. Díky. Takže to vypadá, že nakonec tuhle hru přece jenom otočíme. Jestli zahraje něco velkého, my zahrajeme Mind Control. Jestli zahraje... O bože. Dobrý. Ježiši. OK. Takže my máme Holy Smite. Boom. Normal Shield. Heal pro sebe. Shattered Sun Clerica. Tyhle z toho vlastně nepotřebuju. Co je sakra tohle? Jo jo, díky, díky. Může to být Flame Trap. Snipe to být nemůže. Může to být... ne, Snake Trap to být nemůže. Takže podle mě to bude Flame Trap. V případě. On to stejně podle mě vzdá, ne? To je 12. To je GG, son. Jo, nemám žádný taunt. Můžeš si ho strčit do prdele. No. Jsi možná trošku... vzdal se. Výborně. Uf, to se mi ulevilo, protože ten začátek upřímně vypadal hodně špatně. No, takže teď konec ten winrate, tuším 4-1 s tímhle balíkem, což je hodně slušný. Ne, že by se nedal nějak vylepšit, určitě Harvest Golem, Defender of Argus, Lightspawn, skvělá prístovská karta. Takže skrz to, určitě. Ale každopádně tenhle balík se projevuje hodně dobře. Na ranku 18 a podle mě se bude projevovat celkem slušně i dál, takže ho běžte postavit a podrtit nějaký blbečky. No, díky za sledování a někdy příště.